Já se nechci nějak klubit, jo, ale mezi českýma a slovenskýma youtuberama budou mít dost možná nejvíc pohárků, takže to je docela jako podsta. A na tu hranici se strašně moc těším, doufám, že mě na poslední chvíli nikdo nepředběhne. Já na tohle prostě tru. Já jsem to zase zakřikl, lidi. Já jsem to zase zakřikl prostě. Hele, co se dá dělat? Nejsem první, ale nebudu určitě ani poslední. Pojďme si dneska zahrát 20 000 pohárků. Nacházíme se v lobby a mezi tím, co já tady budu otáčet s tímhle s tím srdžem, ty můžeš jít dolů po tohle video, můžeš mi tam jít dát like, přihlásit odběr a nebo se můžeš podívat sem nahoru na kartu. Dneska už to mám konečně sakra poradnu taky správně, protože tam nahoře najdeš můj skvělý merch. Najdeš ho taky dole pod prvním odkazem v popisku. Rozhodně ti doporučuji se na to kouknout. Jak můžete vidět, mám 19 986 pohárků. Ještě než se dostaneme na těch 20 000 a sebereme si tenhle ten speciální super ultra giga mega box, ve kterém je 110% šance na legendárku. Neberte mě za slovo, žádná taková šance tam prosím vás není. V žádném megaboxu není takhle vysoká šance na legendárku. V žádném miniboxu není taková šance na legendárku a Supercell. Jestli se někdo z vás na tohle video dívá a rozumí čestou náhodou česky, prosím, přidejte do hry nějaký nový druh boxu. Mně by přišlo třeba strašně zajímavý, kdyby se ve hře objevil box, který by nesl název Legendary Box. A vyloženě by obsahoval fakt velký drop rate na legendárky nebo na nějaký vzácnější brawlery a bylo by ultra těžký ho získat, byl by ultra drahý. Vznikla by z toho obrovská spousta skvělých videí a mě byste tím udělali obrovskou radost. Děkuju. Ještě než teda dohraju tady těch posledních 14 pohárků a dostanu se na tu úžasnou hranici, na těch úžasných 20 000, tak si seberu nějaký odměny tady z Brawl Passu, protože tady mám nějaký čestky, které chci otevřít a myslím si, že nebude lepší příležitost než teďka. Takže začínáme Big Boxem. Ještě když se nad tím takhle jako zamýšlím, schválně se podívám, jestli je tady nějaký brawler, že mám teďka opět všechny brawlery, všechny star powerky, pokud teda nepřidali na srdce další, tu ještě pořád nepřidali tu druhou. A jak tak koukám, na všech brawlerech mám i všechny gadgety. Oni tak jako docela neočekávaně střílejí jeden gadget za druhým, aby brawleri měli dva gadgety, ze kterých si můžete vybírat. Momentálně teda jsou tady jenom dva brawleri, kteří mají na výběr ze dvou gadgetů, a to je Crow, tady Lens, a je to Piper, tady Lens, ta dostala taky druhý gadget, který mě osobně jako úplně neuchvátil. Pokud byste chtěli vidět, co to je za gadget, tak rozhodně koukněte na oficiální Instagram Brawl Starsu, protože tam se všechno dočtete a dozvíte. A my jdem teda dootvírat tyhle ty čestky, jak jsem se teda dozvěděl, tak mi nemůže dneska nic spadnout. Ale i přesto chci tyhle ty čestky otevřít, protože z nich chci sebrat alespoň ty coiny, protože ty se budou hodit do jednoho z nejnovějších videí, kde bych rád koupil nějaký stříbrný a zlatý skin na nějakého brawlera. Ještě úplně nevím, na kterýho, to se ještě rozhodnu. Ale můj tip dosavadní je asi Leon, protože ten se mi líbí fakt jako úplně nejvíc. Odměny jsem sebral mezi tím, co jsem tady povídal, protože se tady fakt nedělo absolutně nic zajímavého. Co se mi ale dost líbí, je tenhle ten King Crab Tick skin, což je docela jako jazykolem. King Crab Tick, King Crab Tick, King Crab Tick. Fuj! Stojí 80 gemů a z těch 80 gemů si myslím, že se dost vyplatí. Skoupím ho a pojďme si ho rovnou ukázat v jedné testovací hře. Půjdeme tady jenom do jeskyně, ok, nebudu ho tahat nikam do showdownu, to se mi teďka úplně nechce, ale chci vám ukázat, jak superovej, krásný, tadyhle ten skin vlastně je. Koukejte, je to můj první skin na tyka, vlastně je to úplně první skin na tyka, pokud se nemýlím. A tadyhle ten borec, prosím pěkně, je krab, přesně jak jsme se dočetli z názvu, o můj bože, to nikdo z vás nečekal. A on střílí opravdu takovýhle jakoby změněný bomby, který fakt jako jsou jako asi podobnější krabovi, i když mi to tak nepřijde, vypadá to tak jako hodně, skoro až jako želvovitě, želvy s ostnama, nedokážu to popsat, prostě to vypadá, kdyby tady ten tyk prostě přišel z dovolený, jo. A když hodíte opět jeho hlavu super abilitkou, tak se proti vám prostě valí hlava nějakýho kraba, vypadá to velice dobře. Mně se tady ten skin líbí, pokud se někdy v budoucnosti zahraju tyka, tak alespoň budu vypadat o něco víc cool. A my si jdeme dohrát těch zbylých 14 pohárků rozhodně ne s tykem, pane bože, i když víte co, dám si jednu hru s tykem. Ona by to byla docela zajímavá challenge, protože je velice složitý ovládat tyka. A pokud se mi s ním dneska v tomhle videu podaří obhájit alespoň první nebo druhý nebo maximálně třetí místo, tak budu velice spokojený. Pojďme na to. Sebereme rovnou první čestku, kterou jsem schopný sundat na tři výstřely, což je veliká bomba. Je tady Colt, který před mnou prchá a myslím si, že jsem ho zabil. Teď nezabil. Ještě jedna chyběla. Ještě jedna rána a byl by dole. Nevadí. V tom případě beru tuhle tu čestku, která jako tady na mě čeká úplně. Ten Colt tam chcípnul kvůli tomu Dynamikeovi, že jo? Dynamike si běží pro pohárek. A ne, umře, yes. Umřel parádně. Teďka je tady tenhle ten 8-bit, ten je strašně pomalý oproti mně. Vlastně oproti všem, 8-bit je prostě pomalý brawler. Hele, mám jí zabít takhle. Ok, tak jsem jí nezabil, ale dost jsem jí ublížil a zabiju jí tuhle tu superabilitkou, prosím. Prosím, ať to vyjde. Já jsem ty superabilitce překážel, takže jsem musel uskočit, aby zafungovala, ale dobrý, ten kill tam byl. Teďka furt tady běhá ten 8-bit, který se mě snaží zabít, ale to já zabiju jeho, on se to jenom ještě neuvědomuje. Docela si věřím v téhle hře. Docela si věřím.
teď to nepodělat. Teď to jenom nepodělat. Hele, já se vyhýluju. Hele, počkej, tady je to nějaký teďka akční. Tady tím bych ho mohl dodělat. Ne? On to nedosáhne. O kousek. Teď. Teď seš mrtvej, kámo. Tak teď, ale teď seš fakt jako tuto větu, hej. Protože já ještě nahodím teďka jednu dolů, protože vím, že tam půjdeš. A teď tě zabije buď zóna, anebo můj výbuch. A můj výbuch tě skutečně zabil. A teďka budu mít načtenou i. Ježiš, jestli má ten stun, tak je to blbý. Hodím super abilitku, která se jako úplně nepovedla, ale povedl se můj klasický útok, který jsem nečekal, že se mi povede střelit takhle dobře, tu Jessie jsem zabil, u toho jsem se postaral. Mám ještě dva gadgety případný, kdybych fakt jako se cítil jako ohrožený, což se zatím ani nějak tolik necítím. Máme tady další kill na tomhle s tom barlem a poslední enemák je tady prosím pěkně Mr. Kufřičkář, Mr. Penguin, Mr. P. A já si myslím, že mě tady ten týpeček zabije. Každopádně hra byla velmi povedená, dle mýho názoru. Druhý místo je skvělý místo, stykem obzvlášť. A zbývá mi teda teďka posledních 10 pohárků, pokud se nemýlim. Absolutně nemůžu počítat, nevím, jak jsem na to přišel. Zbývá mi posledních 6 pohárků a těch posledních 6 pohárků bychom si mohli zahrát s někým symbolickým. A já vím, že to nikdo z vás teďka nečeká, dámy a pánové, ale někdo symbolicky by mohl být Chili. Což je brawlerka, se kterou začínal úplně každý z nás. Je to brawlerka, kterou každý, kdo kdy nainstaloval a aspoň 10 minut hrál Brawl Stars, zná. A je to brawlerka, se kterou si myslím, že je dost symbolický překročit tu symbolickou hranici. To jsem řekl teďka nějak moc často slovo symbolická. Protože prostě je to brawlerka, se kterou se začíná na těch 0 pohárcích a myslím si, že bude super s ní překonat těch 20 tisíc. Takže si to tady nějak seřadím, abych ji našel. Úplně ji najít nedokážu. Hej, kde seš? Tady seš. Shellynu jsem našel. Co tady mám vůbec za skiny? Star Shelly, klasická Shelly a Bandita Shelly. Tak dáme třeba tu Banditu. On je to ve finále úplně jedno. Star Powerka a gadgety. Samozřejmostí ty tady má Shelly velice dobrý. A uvidíme, jak se Shelly bude dařit na téhle mapě, na který si s ní úplně ne tolik věřím. Ale na druhou stranu mám i gadget, což je ten skvělý dash. Tak uvidíme, jak to nakonec půjde. Já nechci riskovat. Já to úplně nechci podělat teďka. Takže já zaútočím na tohle pingvina. Ježíš Maria, já jsem třeba tak špatně autoimnul. To byla tragédie a teďka mě ještě vyhýlovala moje star powerka. Band-aid. Hele, a co teďka? On tady nahodil ten house, hele, tak toho zabiju, ale... Ne, počkej, on si healuje, to byl asi gadget, že jo? Tak pojď, hele, teď tě prostě zabiju, kámo. Vzal jsem si jeho dva power cuby, vezmu si asi i ten třetí tady z té čestky a zbývá nás posledních 5. Jako fakt, jak říkám, Sešili si úplně nevěřím na téhle mapě, ještě když tady mě očumuje tenhle ten případ, jo? Prostě to není dobrý. Jakmile si nabiju superabilitku, tak jsem za vodou, tak už je mi to úplně jedno. Tak jsem v pohodě. Uvidíme, co si zkusí. Hele, on prchne jak blázen. Takže já udělám tohle a prostě ho vypnu 200 HP, to už neutečeš, kámo. To už neutečeš, to nemyslíš vážně. Utekl. Leon, to je klon, že jo? Jasně. Jasně, že to je klon, jasně, třeba mě vypněte, rozbijte mě úplně. Mám takový tušení, že tam těch 19994 pohárku bylo a že mi to vyjde na rovnej 20 tisíc, takže je to, jak jsem tady použil 10krát v řadě to slovo symbolický, tak tohle to bude nejvíc symbolická věc na světě, protože, dámy a pánové, pokud mě moje matematické schopnosti opět nesklamaly, tak bychom teďka po týhle bitvě měli být na rovných 20 tisících a to bude ta nejkrásnější věc a měl jsem pravdu, dámy a pánové. Rovných 20 tisíc je tady, já z toho mám obrovskou radost, pojďme si otevřít megabox za 20 tisíc, který bude úplně nadupaný odměnama. 3, 2, 1. No dobrý coiny, no jako co si budem, tak teďka aspoň, kdyby tady byly teďka token doublery, tak by byl šťastný. Yes, 200 token doublerů, to je docela v pořádku, to si myslím, že je velmi dobrý. Já si udělám screenshot těch 20 tisíc, protože já mám prostě tyhle ty fotky hrozně rád. Zdravím Destra, který je online, schválně ho pozvu do hry, jestli se připojí. A jak tak koukám, na účtě mám teďka víc jak 35 tisíc coinů, což je perfektní zůstatek na to, abych si koupil stříbrnej a následně i zlatý skin na mnou vybranýho brawlera. Takže rozhodně už vím, co budu chtít točit v příštích videích. A ode mě je to z dnešního kratšího, ale zároveň velmi nadupanýho a velmi skvělýho videa. Všechno vám moc děkuji, že jste se koukali. Pokud se vám líbilo, rozhodně víte, co máte dělat. Já se na vás těším zase příště. Mějte se krásně a ahoj.
what I'll be fine.